A občas tak bývá, že ti prostě hned vymění, hned druhý rok. No a to se prostě stalo a oni se nějak bavili a agent mi nastínil nějak, že by to, že bych mohl být vyměněný. No ale jako to, že mě vyměnili do Calgary, to jsem naprosto netušil. Prostě to přede mnou se stalo jenom jednou. To byl můj parťák Steve Steos, to byl jediný přede mnou a pak jsem byl já. No a si to pamatuju, jsem byl na hotelu ve Philadelphia, teďka telefonám od McTavishe, McTavish, no Láďo, prostě budeme tě měnit, ne? Já říkám, no tak jako, jako blesk čistýho nebe to úplně nebyl, protože už mi to říkal agent, ale no a teďka jako víš, my jsme jako přemýšleli, kam tě vyměnit, aby si byl jako blízko domovu. Říkám, píče, to mě jako chceš vyměnit do Boleslavy, nebo co, já mám domov v Liberci, ne? Ty vole, mi to tak problesklo ty vole hlavou. No jako vyměníme tě jako do Calgary. Ty vole, já úplně v tom telefonu, já jsem se sebou potěl, já myslel, že normálně bomdlim. Říkám, do Calgary. Říkám, jsem se zbláznil, ne? Ty vole, do Calgary. No jako už to je hotový, ty vole, jsem mluvil s Brianem Burkem a prostě do Calgary. Říkám, ty vole, jako do Calgary, ty vole. Já říkám, já mám domov v Čechách, já nemám domov jako v Edmontonu, jako... No, prostě, no, už to je hotový, vole. Říkám, no, ty vole, tak dobrý, tak já jsem z toho byl vyřízený. To si pamatuju Hemax, podle mě jsme šli ještě s Hemákem a z Vora jsme šli ve Philadelphia na večeři, tak já jsem to tam musel telefonovat. Hemák, ten z toho byl taky hotový celkem, protože my jsme jako kamarádi a ještě do Calgary, že jo, do Calgary, to bylo z Edmontonu, jako já, teďka, jako když se o tom bavím, tak jako to je úplně neuvěřitelný. No ale, no už druhý den jsem se hlásil v Calgary prostě, no. Prostě tak to je business a musíš přejít, co se stalo za posledních, já nevím, 7-8 let, jako jak jsi nenáviděl všechno a najednou seš Go Calgary Flames, ty jo.